Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude zase tagovka. Nevím proč, ale máte je rádi, nebo často si o nějakou vždycky píšete. Dneska, já jsem se vás ptala teďka na Facebooku a vy jste mi tam napsali pár dotazů, ale nějak se na ně necítím zrovna tady na ty, pak jsem hledala ještě nějaký jiný. A našla jsem tag, který se jmenuje blogerská prokrastinace. Neboli vlastně, když to přeložím do češtiny, nebo prostě věci, na který dlabu, nebo tak, já nevím. Já zkusím najít jako nějakým slovníku. Počkej, tady mám slovníček. Prokrastinace, co to přesně znamená, nevím, co to přesně znamená. Je to nějaký prostě, že na něco kašlu, nebo našlo mi to. Výrazná a chronická tendence odkládat plnění povinností a úkolů na pozdější dobu. To dělám furt, ale u všeho. Takže já jsem si našla na to otázky, které jsou, aby někdo měl napsat na blogu, takže to budu číst ty otázky z blogu od Plumfoolery. Je tady má zrovna v češtině, mě se to nechtělo překládat z angličtiny. Takže se do toho asi dáme. No, snad to bude nějaký. Já vůbec jsem se ještě nečetla ty otázky, jsem si přečetla první dvě a jako se mi to líbilo, tak nevím, co bude další. Takže první otázka. Jaký kosmetický úkon děláš jen zřídka? Já si hodně málo trhám obočí a je to pak taky hrozně vidět, ale fakt jsem hrozně líná a vůbec se mi nechce si to obočí trhat, protože je to nepříjemný a nebaví mě to. Takže už jsme zase v té fázi, kdy už by to potřebovalo, ale pořád se k tomu nedokážu dokopat. Myješ pravidelně své kosmetické štětce? Ne. Když si jako vzpomenu, když se mi zrovna chce, tak umyju všechny a to tak třeba jednou za měsíc. Je to totiž fakt mě to nebaví, protože to vždycky zabere hodně a čím víc mám teďka štětců, tak tím méně se mi teďka asi chce je umývat. Takže se na to teďka nějak moc nedostávám, ale občas si umyju, teda většinou ten jediný, který peru pořád, je ten štěteček na oční linky, protože ten se hned zalepí a už s ním nejde pracovat, jakmile je špinavý, takže ten jediný umyvám. Třetí otázka, jak dlouho jsi schopná chodit s oplískaným lakem na nechtech? Jak jste viděli v mnoha mých videích, tak dlouho, když se mi fakt nechce, ale teďka, jelikož vás začaly bavit moje nechtový tutoriály formou videa, tak se teďka lakuju nechty extrémně často, asi tak obden, což jsem teda jako doteď nějak nedělala a lakovala jsem si je tak jednou týdně a jinak jsem celý týden pak měla prostě ten hnusný oškrábaný lak, tak teďka mě napravíte normálně, že budu mít hezčí nechty. Už je mám zase odlakovaný, dneska budu zase lakovat a možná i tutoriál, nevím, jak se mi bude chtít. No jo, zase ta prokrastinace, že? Čtvrtá otázka. Jak dlouho odkládáš nákup nového kosmetického přípravku, přestože ho nutně potřebuješ? Tohle nějak moc neodkládám, prostě si vždycky, když někam mám jet, zrovna třeba do autoškoly, tak prostě jdu do drogerky a koupím si ho na to. To zase nějak moc neodkládám, prostě první příležitost, když si ho můžu koupit, tak si ho koupím. Pátá otázka. Nejhorší kosmetický přestupek, hřích? Když jsem doma, tak prostě se mi nechce jako úplně vždycky umývat vlasy, takže prostě to hodím do drdoli, když je mám prostě mastný a nechce se mi jako jdu s tím ven, ale jako jenom tady na zahradu, kde mě nikdo nevidí. A to je asi jediné, co mě teďka zrovna napadá, nevím. Šestá otázka. Nějaká nekosmetická činnost, kterou neustále odkládáš? Uklízení pokoje. Já jsem včera tady vyráběla ten můj do-it-yourself projekt. Všude je tak nehorázně natláno, ale tak. To vidíte i na stole, tady možná trošku. Je tady něco vidět? Snad ne. No, hlavně na stole mám vždycky hrozný bordel, aspoň už jsem se to nádobí odnesla. Je vždycky nějaký talířky, hrnky. Já jsem prostě čuně, no. Sedmička.
Když se jdeš bavit, necháváš úpravu zevničku na poslední chvíli? Jo, no, vždycky jak mám někam jít, teda já někam moc nechodím, ale když někam jdu, vždycky je, ohled nohy, já vytrhám obočí, tak se ho teda jako vytrhám, protože to jediný mě donutí jako něco dělat, když mám někam jít. Osmička, umíš dodržet zákazy na kupování? Co? Nechápu. Já si přečtu její odpověď. To nechápu. To přeskočím. Je, hele, už poslední otázka. Tak to bude asi nějaký rychlý video. A myslím, že i nudný. Devítka, jak organizovaná je tvá make-up sbírka a sbírka laku? No, jelikož jsem si teda včera přeorganizovala tu kosmetiku, tak teď mám úplně úžasně uklizenou, ale já jsem mu vždycky měla jako prostě srovnanou jako v jedným přihrádce mám lesky na rty, v jedný rtěnky a prostě měla jako kosmetiku a laky na jediný, co mám srovnaný, jinak všude okolo je bordel. Takže jsem prostě bordelář, ale na kosmetiku a laky na nechty nedám dopustit a ty si uklízím. A tohle je teda asi celý video. A dneska už tohle asi nepřidám, nebo možná, jo? Uvidíme. Já vždycky všechno slíbím, ale že já vůbec něco slibuju, protože jsem fakt hrozně líná něco udělat. No, tak jo, já se s vámi rozloučím a uvidíme se zase příště. Ahoj.